Chceš přitvrdit a nevíš, kde začít? Bondážní sady jsou ten správný start, když pronikáš do světa BDSM. Ahoj, zdraví tě Sabča z Erostaru. Dnes se bavíme o bondážních sadách a BDSM. A ne, nejsou to hračky jenom pro úchyly. Co to vlastně BDSM je? Určitě znáš pojem sadomaso. Ano, i tak lze BDSM jednoduše popsat. Patří sem toho hodně. A dnes se zaměříme na svazovací sady. Jak už název napovídá, budeme se svazovat. Nemusí jít nutně o lano, ve většině případech se totiž hlavně jedná o pouta. Pro začátečníky má Erostar sady, které obsahují až 10 kusů hraček. Pouta, jemná i hrubá lana, obojky, to vše k tomu patří, tak proč si to nedopřát? Kromě těchto balíčků tu máme populární sady k postelím a další soupravy. A nezapomeň, sexem, masturbací a orgazmy za lepšími zítřky.